jméno si nepamatuju, to člověka je to ten, který tam zodpovídá za tu stavu ty sítí. On říká, že TSK zatrhlo, že to úplně zrušený, že pouze půjdou do rozvodny a jak budou řešit Lužickou, že zatím nevědí, že zatím se Lužická se prostě kopat nebude. Tečka. Tak já poprosím teda teďka chvilku strpení a poprosím Karlovou prezentaci, můžeš se případně posadit, můžeš stát, jak chceš. Tak stát asi. No a když tak, když budete chtít někdo vodit, tak si k tomu nemůžete provodit. V záběru stát nebudete, nenatáčíme. Takže pak obecně, jenom abychom si řekli to, co asi tak nějak všichni víte, abychom si to řekli všechno pohromadě, to je asi důležitý. Tak, že s tou nejlepší klimatizací, to jste vlastně řekli, protože to cítíte v létě, že vám tam příjemně v té ulici, tak nemá cenu vám říkat ty fakta, ale že strom dokáže odpařit až 250 litrů vody, musí ale mít. To je důležitý taky. Tak se baví, že musí být v létě ty stromy zalejvány, ale není možný mít jenom zelený strom. Ty, co se vysadí? Jenom zelený strom, který je ať je vysazený, pokud je jenom zelený, ale není zalitej, tak není klimatizace, nefunguje. Je to jenom okrasa. Teď třeba jako tohle všichni, určitě se vám to líbí, a teď památkáři třeba s tím nemůžou mít problém, protože pro ně ten platon třeba není v té památkové zóně úplně ten strom, který by si tam přáli, ale to už dneska se nikdo prostě nepochybuje o tom, protože vidíte ty lidi, kteří tam sedějí, a víte, že byla soutěž, a se o tom diskutovalo, a ty lidi si to prosadili, že ten strom zůstane, to tak správně má to být. Ale co chci ještě třeba říct, tady máte nezměrně moc prostoru kolem toho stromu, proto máte takovouhle korunu, je to úplně něco jiného, když máte ty různé ulice, o kterých jsme mluvili na začátku. Šířka ulice prostě hodně závisí na světových stranách a na spoustě dalších věcí, jak ten strom potom bude fungovat v té ulici. Nějaký 90. léta to bude, tuším, a bylo to trošku, cože? Protože OCP byla nějaká akce magistrátu, taková trošku jako rychlá, ale vlastně platan je vysoko a vedro odolný strom. I když třeba to léto dneska, letos bylo tolik extrémní, že tady máte, že na náměstí tady nahoře, Mírové náměstí, říkám to dobře. Tam jsou taky platany a já jsem tam šel na oběd uprostřed léta a ty platany padaly z jich listí jak na podzim. Opravdu ale hodně. A to je v parku, to není v ulici. Tak si představte, v jakých extrémech se pohybujeme. To je strom, který roste normálně v půdě, nemá ty problémy, že nemá kam růst. Je to vlastně jako ideální místo. Ale prostě i tohle se děje. Tak v takových extrémech se teďka jakoby nacházíme. Ne, že by nepršelo míň, ale ono prší najednou hodně a pak dlouho nic. Tak to jsou jakoby ty extrémy vlastně. Že ona taky něco tam se zasákne, doplňujeme určitě. A vy taky se, když tak, rozjedete. No, my jsme chtěli zeptat, kde je to vaše ulice? To je fakt jméno. Je to Klemba. Tady, znovu připomenu ty velikosti ulic, co si můžete dovolit, velký stromy, malý stromy, víc stromů, méně stromů. Ta šířka prostě hraje obrovskou roli. Když vám třeba chcete věcí postavstvu. To druhý stromořadí, teďka jste zaznamenali rekonstrukci toho brownfieldu Bůbrek, tamže se vlastně plánuje výstavba, tak tam vlastně na argentinský bude takovýhle stromořadí. No? Ta ulice bude tak široká, že bude umožňovat umístění i stromů vlastně mezi auta. To je jenom, jakože takhle přemýšlejí ty urbanisti právě, takhle přemýšlíme my. Já třeba přemýšlím ještě dál, protože jsem vzděláním krajinář, vlastně zahradník jsem vám říkal, že jsem původně, který hrabal listí normálně v parku, tak si dokážu představit ty dimenze, i třeba který druhy by to mohly být, ale jako urbanista zároveň tady pracuju, tak přemýšlím takhle ze široka. To jsme nezmínili vlastně Hořický jeden, to je stolec. To vy víte, tak je to dobře, tak je to dobře. Já jsem se díval, že jste vlastně soutěžili v Aleji roku 2011, co jste nevyhráli, ale byli jste vlastně jedni z těch, kteří soutěžili. Já jsem myslel, že jste vyhrála nějaká moravská ale ten rok. On je soutěž Astrom roku. To nevím, ale určitě jako to, že už je to nominovaný, tak to něco znamená.
Tady jenom, že vlastně stromu se vědou třeba i stavební předpisy pražský, je, že dneska, když se má dělat nějaké parkoviště, tak třeba tady v tom paragrafu 33 je napsané, že vlastně na 8 parkovacích stání musíte mít jeden strom, což dřív vůbec nikde nebylo, takže tak aspoň to. Pak máme tady ten manuál, to jste, nevím, jestli víte, tak to není tak jako závazné jako ty pražské stavební předpisy, ale určitě jako třeba městské organizace by se tím řídit měly. Ale já jsem to tady vzal proto, protože tady se píše o tom dendrologickém průzkumu. Předpokladem je kvalitní dendrologický průzkum. Vlastně, když něco mám posoudit, tak musím zpracovat ten dendrologický průzkum, protože ten mi má říct a má mi to udělat odborník, opravdu, který třeba i soudní znalec v tom oboru, nebo krajinářský architekt, který jakoby to umí, ale věřím hodně dendrologům a vždycky se třeba i ten krajinář není má toho dendrologa, protože prostě mají nezmírně víc jako zkušeností, Takže to jenom, že to tam je, že já to vím, vy to víte, ale je to i v tom manuálu. No a ty jsou strašně důležitý ty posudky, protože právě pak se třeba stává, že vy vidíte něco na povrchu, jako nevím, když třeba víc přirovnat člověku, že jo, tak vidíte jenom tu skořápku, ale v něm se třeba něco odehrává, že jo, tak i v tom stromu se může odehrávat lecos, i třeba je to způsobený tím větvením, nebo náhlou nějakou poruchou na kmeni, a dostane se tam houba, a pak přijde velká vichřice a ten strom se vylomí. Tak. Ale to jsou věci, které právě jsou takový hodně skrytý, a ten dendrolog třeba to objeví tak, že jde v té ulici a najde tam nějakou malou plodnici houby, kterou vy vůbec nevíte, že tam je. Ale on prostě ji najde, protože ví, kde ji má hledat a ví, jaký druh houby to je a tak dále. Takže to jsou jako věci, které jsou taky důležité v nich vědět. Vidíte, že zvenku to vypadá všechno ideálně, ale vevnitř, když nafouká vítr, což nebyl případ toho, jak jste říkali o tom tam u těch pár, tak to, tam to bylo jasný. Já jenom, aby jsme tak tady to je třeba případ, že to může takhle být a že to zvenku... Ty to můžu, jo, tak tohle to byla určitě lípa a ta lípa měla potenciál dostat pěně jako x desítek let, jo. Protože ty lípy jako klidně můžou být nutý, protože ta nosná část toho stromu je zvenku, jo. Jako tady jde o to, že vlastně my jsme zase úplně strachné, nejsem, ale my jsme jako všichni jako z toho, že ty stromy můžou spadnout, ale my s tím žijeme a my jsme s tím rozuměný, že ty stromy můžou spadnout, jo. Z hlediska pružnosti pevnosti je právě ideální, když je pevný ten bod. Ale je jediný, že vy na to stromu. To je věc, který by se pak třeba může prostat, to je třeba tady toho, jo. Možná, kdo jestli chceš na to začát reklamat. Já asi 10% se říká, že stačí, aby byl ten bod, aby udržel ten bod. Samozřejmě, pokud zjistím, že z toho budají, tak potřebuji odlehčit korunu. A nesmí to být důležová redukce, musí to přezbyt nějaký sport ortodoxní, nějaký zelení. A pak ten strom bude dál fungovat, musí se to korunovat, musí na někdo výrok, aby dal vám odlehčit. Ale musí to někdo zjistit. Tak potom je to prostě, že náhle se pak stane tohle. Ono je to jeho životnosti, no. Já třeba, jak jsem říkal, že mají problémy vlastně ty plateny, které rostou tady v té půdě nahoře na tom náměstí. Tak já nevím, jestli teď se nespletu, ale ta životnost třeba může být 30 let, jako už je to jako hodně hraniční. A záleží na druhu, pochopitelně záleží na druhu. Protože se dostaneme k tomu, jaký všechny extrémy, s jakým extrémem se tam vyrovnává. Člověk se, může to být, je to různý podle druhu. Můžu
určitě. Tady jsou ty celky se
A pak vlastně si nevybírám, jestli se mi líbí nebo nelíbí, ale jestli vydrží ty podmínky. Samozřejmě jako krajinář, když to navrhuju, tak přemýšlel, aby byly pěkné, ale vlastně dneska už prostě to počasí je tak extrémní, že už nevybírám to, co bylo hezký dřív, ale to, co vydrží do budoucna. Je to... Ale ten představit se zrovna strom, který docela vydrží hodně a vydrží hodně i městských podmínek. A nechápu, proč by se třeba zrovna Lužický, kdy teda ty stromy fungují. Já souhlasím s průběžnou obnovou, samozřejmě některý se jako mají s nějakou životnost a tak dále, ale nechápu, proč by tam mělo být úplně něco jiného. Já vůbec nestavuju na vaší ulici. Ne, já říkám, že určitě, kdyby se dostaneme třeba k těm problémům a potom bychom... Ale jenom ukazuju, tohle to je jako hodně extrémní. Tohle to je v Rejvicí. Já nevím, jestli to tam ještě takhle se vůbec děje. Já jsem tu fotku našel náhodou dneska. Ale jsem jí tam dal proto. Protože to jsou zase ty, to jsou zase ty jako paradoxy nebo ty protiklady toho města, jako mít kde parkovat a zároveň chtít stromy. A vlastně to, že to auto tam najede, tak to tady nevidíte, že by to tomu stromu ublížilo, ale strašně mu to ublíží v kořenovém systému, protože to stlačuje pořád tu půdu neustálým tlakem, jako kdybyste pořád dupali na zem a stlačovali něco. Ubývá tam vzduch. Ty kořeny vlastně stává se to naprosto smrtelnou zónou a ta smrt přichází ze zdola. No ale ty stromy nejsou ani pořádně proživlené. To, tady se to dá se říct, tady těch problémů je víc. Já jsem se jako teďka koncentroval na ten problém. Ten problém, když tady mluví problém o Lužický, tam se to už bude představit, že auto samozřejmě stojí na asfaltu, tady je nová kostka, takže tady prostě je potřeba vidět, že tady je přesně ten problém, který nastává, když by auto stává. A pochopitelně často se stane. Dobře, pak se to má teda řešit, až ten strom začne jiný. Ne, vám ukážeme, jak se takové věci právě to vy ho zabijíte postupně, vlastně. Vy už jako no, nechme proběhnout prezentaci a potom se vrátíme k problému. Samozřejmě, jak to Lužický vypadá, jo, to nejde. Hledem u toho, jako Lužická není jediná ulice na světě. Už jsme zjistili, že snaha je zachránit, že snaha to hodnotí. Takže teď se bavíme i o tom, jak to vlastně probíhají, že pokud skončí debata v Lužický, tak tady začnou problémy mít debatu s lidmi z jiné ulice, aby to bylo stejně. A my potřebujeme, aby vy, pokud byste nějakým způsobem aktivní, zajímáte se o to, abyste tyhle věci měli, ty informace věděli, protože po toho, až se dostanete zase do debaty nebo se potkáte s někým v hospodě. Pro nás je strašně důležité, že vy už tyhle informace máte. Tam nejde o to, že nám by to ušetřilo práci, my se s těmi lidmi znovu rádi potkáme, ale už nebude vznikat ta panika a bude prostě daleko jednodušší šířit ty informace a budou lidi vědět, že my víme, jak to máme dělat a že se to postupně řeší. Ta panika totiž, ona jako je dobrý, že to aktivuje ty občany, ale ono to hrozně vyčerpává, jak nás, tak vás. No, takže my vám chceme ukázat prostě ty principy, uvidíte tam právě to správné řešení parkování a tak dále, a potom se vrátíme k tomu říct. Kdo tu paniku vyvolal? To bylo právě... Pojďme se věnovat té prezentaci. To spíš, že se to nekomunikovalo. Protože vy jste se starali o svojici, je prostě jedině je dobře. Najednou se z toho stala panika, protože jako ve vztahu k tomu kácení těch jabodů najednou se to objevilo v novinách. Že někdo třeba, kdo se o to zajímá, ale přečte si to jen na půl, tak to pak prostě dojde tak daleko, že začne se šířit. A jako nedá se to nikomu vytýkat, to je automatická reakce člověka. Jo? My prostě jsme na to zvyklí, vám prostě rádi to vysvětlíme, nebo my se s vámi o tom bavit, to naberte jako nějakou výtku. To prostě věc, která se stane, tomu se nezabrání. To je jako když někdo začne panika řešit, prostě se stává. Ale je důležitý se tomu drapa v klidu sednout a uvědět si se o tom, jak se má. Hodně správně by to bylo, kdyby tohle probíhalo v rámci DSK, nějakýho, kdyby vám někdo takhle přišel s projektantem a vlastně vám vysvětlili všechny tyhle ty věci, proč se tak děje a tak dále.
Panty? Vždycky přečet, to nejdůležitější. Určitě, určitě. Chtěla jsem jenom doplnit, že nejdůležitější jsou kořeny, které jsou 30 cm. Totiž nejvíc tam si bere tu vodu, ty jsou hloubš, tak ty vlastně ten strom pokryj. Jako kdyby si zapíchnul rýč do země a to všechno okolo seje tu vodu. Ne, já jsem rád. Už. Já jsem se posunul, to je jedno. Já jsem jenom chtěl ukázat, já asi jsem dobře. Já jenom tady chci ukázat něco z Berlína, že vlastně ono to jde, jo. Ale já věřím, a tady máte tu dlažbu, že jo, která vlastně jako je na nějakém štěrku, je to propustný, roznáší to ty tlakové síly. Je to člověk úplně? Jsem se rozhodnil? No a třeba tam je ještě prokoření ten prostor jako vlastně nějakýma substrátama dole, to já vůbec nedokážu takhle říct, ale vidíte, že to se tady prosperujou a že to může být, že to jde dohromady vlastně. No a teď ten další problém. Tohle to si jako možná často nevšimnete vůbec tady tohohle toho. To je psí moč, tohle dělá psí moč. Dělá dobrá. Ona totálně spálí půdu stromu, totálně. A nejenom to. Dusík vám tam přidává, pak vám praská kůra, a pak vám začnou žloutnout listy. A je to taky smrtelný koktejl, protože těch psů se tam třeba za den objeví na tom stromě třeba 50, minimálně. Přírodně nestává. 50 cm. Tady už vám to tak praská, tady ty všechny, protože to je u cesty, tak všechny jsou označeny. Takže tohle to není vodou, nebo že by to ten strom takhle měl přirozeně, to dělá psí moč. Protože normálně ta kůra vypadá takhle. Tak je to přesně. No já to říkám jako zase obecný problém, jako do debaty. Řekne to pejskařům, pár pejskařů samozřejmě jako většinou bylo inteligentních a za toho pejska jako toho, ale je spousta pejskařů, kteří jako se pejskařů dát nemohou. Taky tomu, jak děláte zábrany pro auto, tak můžete i trošku udělat zábranu ty pejsky, a to k tomu se třeba dostaneme, ale tady je to zase jiná forma toho vlastně to samé. No a kromě tohohle toho, že máme problémy se zhutněním, máme problémy s přímočí, máme problémy s exhalátama, tak ještě máme problémy se suchem. Takže na ty stromy působí prostě tolik jako stresových faktorů. Tady mám ještě jako dráty, jo, to je v Brně, to není v Praze, ale to je úplně jedno, protože ty problémy jsou všude stejný. No. A tady ještě navíc mám ještě určitě málo prostoru pro ty kořeny, no. Ale tady jsem spíš chtěl mluvit o tom suchu, jako dalším problému. A tady jenom, když se z Brna nakreslil obrázek, tak jenom jako, že to je ta klasika, tady prostě máte nějaký zhutnění dlažby, který moc nepropouští vodu, ještě tam máte nějaký inženýrský sítě, plyn, elektriku, různý kabely další. Ten strom vlastně nemá moc šancí, tam by jako růst, pak ještě zvedá ty dlažby různě, protože se snaží zachránit a tak nějak zpomírá. Ale pak jsou jako ty dražší řešení, a to je právě to, že tohle třeba by stálo komplet 200-300 tisíc. Jeden strom, tady jsou tohle technologií, ale už jsou pokročilé věci, které právě tu vodu, která naprší, tak chytnou, pustí k těm kořenům a pak postupně ona se prosakne dál pryč. Ale vlastně, protože když zaprší tím extrém, jak jsem říkal, to extrém, ještě pak sucho, tak ta voda odteče vlastně rychleji, než ještě dostačí zasáhnout tomu stromu. Ale mi uteče do odpadu, no, ale to prostě tak, že ta voda, na kterou si strom čeká měsíc a půl, tak najednou uteče do odpadu, protože nic moc nemá, pokud to uteče. A je do toho kanálu, uteče a jde pryč.
Tohle je jenom příklad, už jim si Italské ulice, já nevím, jak ta hrdka je stará. Tady jenom, jakože někdo se snažil asi tu zábranu právě udělat, že to parkování je asi inteligentnější trošku, když je takové podélně, ale prostě úvaha. No a ty stromy tak, taky asi nejsou úplně v dobrý kondici, ale je to jako třeba, když to vstáhnu toho parkování, tak je třeba tohle možná lepší, ale když by ty kořeny mohly jít pod to, ale to zase už se dostáváme do složitějších technologií, spíš to parkování. A, no a tu vodu buď takhle, což asi často teďka vidíte, možná se vám to nelíbí, ale trošku nějaký efekt to asi bude, nám to nevím, což to nějak zpochybnili. Má to prostě význam kvůli stromu, přesně nevím, kolik jsem tam nadala vody, zabudám, že toho pomalu odkapává, můžu být zefektivní tu práci, a protože nějaký lidi tu práci dělají, tak mi nevěří, a takhle se můžu podílovat, že tam má 50, už to je dneska všude ve světě, který je jediný jako problém, že třeba někdo se zkoušel nožíkem jako odřezávat, ale to je prý minimální, i ve Vídni říkali, že mají s tím jako dobrý zkušenosti a tak jenom, že tohle je třeba jedno řešení, tak jste viděli to předtím. Jo, možná vzhlednu, jo, že Hanka říká správně, on ten strom jak si jako roste, když má prostor, roste do toho skoro jak kapovej prostor koruny, ještě dál. Tak vlastně, když to budete zalévat tady, tak vidíte, že těch spousta malých kořínků, který vlastně nejvíc slévají tu vodu, jsou dál. Říkám to dobře. Ten mladý strom má samozřejmě blíž, jo, protože ještě mladý. Tady to je jenom, že jsou právě různý technologie, které třeba můžou vyřešit to, aby ten strom mohl jako růst a zároveň tam mohly stát ty auta, což jsem třeba ukazoval to parkoviště v tom Berlíně, takže třeba tam může být taková rekonstrukce, ono se tomu říká prokořenitelné buňky, ale je to jako kdyby jste si vzali přepravky na jatka, pasu od piva a dali jich do země, což se jako nám nemusí úplně líbit, protože je to plast. Jo, to tady, já to tam mám. Ale vlastně, jako tady se nasypou strukturní substráty, tam dostatek vzduchu a ty auta, když tam najedou, tak to nehutnějí. Tohle to nehutnějí. Tady tlačí na to, ale tenhle rám vlastně dokáže to, že ten vzduch tady zůstává a ten strom se nedusí a neumírá tak, jak by umíral, kdyby to auto bylo normálně jenom na zemi. Kdyby tady byla zem a jenom štěrková vrstva. No, ono se to zkoušelo v Hudecké ulici, to je tam kousek. Byla to první pilotní projekt. Tak se to jako zkoušelo právě, tam jsou tuším, tam je, no. To je jedno, teď se nespomenu, okno, vidíte, že se stává okno i mně, prostě je tam druh stromu, který snese sucho, veličia, ano, železovec, ale trošku menší korunou, než třeba znáte, to je jedno asi, nebo víte, někdo co ne, tak to je dobře. Vydrží, jako plata taky vydrží sucho, jako ten gingo vydrží sucho, proto se tam dalo, protože sice jako by to má vzduch, ale ty extrémy furt fungují, už mám jako sucho, voda se mi tam dostává. To je ještě problém s mlátkářem, že oni chtějí vlastně mlátový ty kryty, protože vždycky jako ve městě v tom 19. století byly ty kryty mlátový. Magistrát už to umí udělat tak, že to aspoň trošku propouští vodu. A to je zase jakoby další, je to to minový pole. A ten projekt tam takhle chodí a památka řekne, blát, tam někdo přijde, není malej strom, tam někdo přijde další a já tam nechci tohleten a já chci tamhleten a vlastně a vy to musíte nějak, vy to musíte jednou udělat ten projekt. Takže vlastně je to vlastně všechno složité. No, takže to se tam jako zkusilo, ale ono se to zkusilo teďka u Národního muzea, kde teda jsme trošku smutní všichni, protože tam nastává jako devastace, prostě všechno, ale to bych nechal být. Já bych se zůstal těch dní.
takhle to vypadá, tak si myslíte, že to je takový monstrum prostě. Ale to pomůže opravdu tomu stromu, aby tam ten vzduch těch kořenů mohlo. To je hezká otázka toho, jak se právě o ty stromy dá starat, nebo jak moc se dá zachraňovat strom, když jako opravdu někdo chce. Ale vlastně tady zamůžeme v čele prostýho sadek, tam určitě jste to vřízali jako takový sídlo feťáků, teď je to tam úplně nový, se tam nemělo to možnosti, jako se tam vytrvědělo, protože to tam je opravdu jako nový hezky. A dostalo to ten tu podobu, jako by vlastně z toho založeného muzea. A ty stromy, které tam jsou, tak vlastně oni taky byly jako vystavovaný hrozným podmínkám, že jo, z magistrály, pneumatik, všechno, prostě úplně příšerný, plus samozřejmě ty obyvatele, které tam tehdy jako obývali a dočasní. A tam právě byly stromy, které na to byly opravdu špatně, neměly vzduch, takže tam se dostalo to, že se odkryl celý ten kořenový systém a vlastně stlačený vzduch se pumpoval ten kořen, jenom aby prostě ten strom přežil. Přesazovali se stromy z jedné strany na druhou a tak dál, jenom aby tam mohli zůstat, aby se jim dala co největší šance. Opravdu se tam s tím ty zahradnice zahradně vyplaly, co mohli. Takže jako, když se chce, tak to může udělat hodně. Nikdo samozřejmě netvrdí, že ten strom to přežije a podobně, ale dala se mu šance. Na druhou stranu to bylo. Hanka se o to starala. Když se všechny jsou vidět, je tam vidět mnohem větší zavrstění a protože tam vláda dával fotky na Facebookovou skupinu srovnávačky. Vlastně doporučuji Facebookovou skupinu, která tam přímo je, to je muzejní oáza Čelakovský sadekuši. Je to Facebooková stránka, která se jmenuje jenom tomu parku, tam můžete vidět práci těch zahradníků. No, aby se tam jde podívat, to je nejlepší vždycky. Vždycky já říkám, nástroje máme, třeba dodat ty správný kouky. A kromě odstranění toho řetění je tam teda třeba obrovský dávky řetění. Zároveň tam nastává třeba ten problém, že se udělal nádherný park, nádherný prostranství, že použili se moderní metody, drahý a tak dále, vybrali si správný strom a podobně. Ale nastává moment je toho dokončit ten obrovskou údržbu. Dobře, už tady bylo naznačeno, to, co se teďka ve městě děje, jako není úplně jako správná údržba parků, správná údržba, tam prostě potřebuje výběrový řízení, napsat, udělat nějaký plán toho, jak se o to někdo má starat. Ten park je živý organismus, to není prostě, že jako tam jednou za den přijde jako zalevím. Každá chytka, každá rostlinka, všechno to potřebuje nějaký jiný přístup. Je potřeba udělat mám připomínka. Já, když jsem sledoval tuhle situaci v Mužický, tak jsem se ptal, jak magistrát město financuje údržbu ke stromoře. Takže na jeden strom má technická správa komunikací ročně 60 korun. Počítejte se to částkou. 60 korun. Takže pro Prahu 1, 2 a 3 je rozpočet zhruba 2, maximálně 3 miliony korun ročně. Tak v těchto mantinelech je potřeba řešit otázku budoucnosti. A těžko dají na stromy víc peněz, když jim padají mosty. No a tím to můžu skončit, ne? No, to jsou krásný představy. Pěkně se o tom hovoří a dívá se na to, ale vždycky zůstává nakonec, kdo to zaplatí. Možná, že jde součit, aby se zase možná, že jsem důkal, že já, a takže že jsme to zkoušeli taky probírat s městskými politikama, tak tam ještě jde na té. Zároveň si budu vidět, když se bude mluvit o pražském březu, o Lukeru. A tam je kolikrát prostě lepší, kdyby se ušetřilo v tom smyslu, kdyby nikdo na nic nesáhl, než aby sáhnul na to, čemu nerozumí. Tam by se ušetřilo poměrně hodně, protože podstatou toho celého problému tam je, že oni si vykalkulují cenu toho, co udělali, kolikrát použili po tom střihu, přitom kdyby, kdyby prostě si zakálo to sáhnout, mnohdy, protože se předpoká určitá úborná zdatnost toho, že vědět, že při nejmenší tři základní skupiny keřů, kteří se řežou tehdy nebo se vůbec neřežou tak dále. Nejdůležitější řešení, než aby tam najímali odborník, který to řežou, kdyby nenajímali nikoho a neřezali nic. Už mám určitou část ušetřenou. A je bylo potřeba jako vypracovat ty vymyslené plány toho, jak se to věci celý stará, protože nevýhodou těch parků, když jsou krásný, tak je to, že právě strašně rychle chátra. Mít kvalitní zahradní firma. No. Já mám tady jako fotograficky zdokumentovaný, navázal bych na pana souseda, na pána. Mám s velkým velikosti zdokumentovaný, jakým způsobem
se ošetřují stromy v Lužické ulici. Takže jako tam je jako čisto vidět, prostě jakým způsobem se toho vyhrává. To znamená, pokud městská část mluví o poškození stromů, tak velmi často vzniká poškození stromů od těchto lidí. Ale to ošetření probíhalo, kde to chodil, tak jenom ani já to mám tady na srdce. Já v tom taky něco pohořím. Dostávají tam rány, který se pohořují a ten strom pak samozřejmě tomu dešti tu ránu jako neošetří, když už musí říznout nějakou jako velkou vlade, má vlastně ten strom jako díže. Já k tomu můžu něco říct, nepamatuju si, kolik roku je to zpátky, když se Růžička začala prořezávat, že to hodně roku, protože od té doby se ty stromy naklonily. Tenkrát byly nějaké stížnosti od občanů, že větvedlo do domu a stíněj, skutečně ty větve byly až do okén a podobně, takže technická správa komunikací, bohužel tady nikdo není, ty to měli slyšet a reagovat na to, tak tenkrát přijeli a začali prořezávat. Prořezávali tím způsobem, že šli a co bylo k domu, tak se kompletně takhle uřezalo. Co bylo nad ulicí, na to se ani nešahlo. Tím pádem dneska tam máte ohromné páky, které ti stromy vyvrací do ulice. Já jsem tenkrát, protože máme uprostřed bloku zahradu, chtěl jsem se tam na něco zeptat, tak jsem tam šel k tomu člověku, který to řídil, myslel jsem, že to je dendrolog, a on říkal, ne, já tady to jenom mám na starosti a řídím to, ale za ty roky, co to řeším, už jsem něco okoukal. Takže takhle probíhá údržba. To byla jediná údržba, která v Lužický proběhla za asi celý ty roky, co tato alej stojí, a bohužel ten stav, jak je tam dneska, že se ty stromy vyvracej, že do nich zatéká a hýjou, to je všechno výsledkem toho. Tenkrát jsem ho tam poprosil, u nás se tam před domem ulomila větev, bylo to zaříznutý tak, že ta větev prostě do ní tekla, takže já jsem ho poprosil, že to tam udělat tak, jak se to dělat má. A zamazali to. Ale toto je bolest celý Prahy. Když jdete kdekoliv po Praze, když jste se podívat dneska do třeba Jiční ulice, máte tam akáty, na kterých jsou suchý větve. Nikdo to neprořezává. A když se tady mluvilo o penězích, tak pak to teda bude muset Praha 2, jestliže má zájem nejen o parky, nejen o Grebovku, tak se musí starat i o městský stromořadí a to STK prostě zasolit penězma. Peníze Praha 2 má. Je ještě problematika, že každý ten strop patří jako To je další věc. Něco spravují lesy, něco spravují sady lesy, že jo, a tak dále. A problém je to ne Praha, je to problém každý samosprávy a v podstatě, kdyby člověk to srovnal s soukromýma vlastníkama a různý právě, který mají, když se podíváme třeba na Břenovský klášter, tak prostě ty si umějí vybrat tu péči daleko na úplně jiný úrovni, ale jak je o samosprávu, oni mají problém už na úrovni kompetenci toho, kdo jim řekne, co je správně, aby nebyli podjatý, aby neřekli, že jsme vybrali, podle to přece není nejlevnější varianta, prostě nevybrali tu nejlevnější. Znamená, když se s tím člověk baví, tak jejich základní problém bývá často tady to, že nemají tam vlastně žádný manuál, jak vybrat správnou péči nebo správný zprostředkovatel péče. No ale mají na to odbor. Odbor nefunguje, teda... Kdybyste chtěl zaplatit zahradníka, který by to uměl, tak já z těch zahradníků, co znám, tak asi by město nezaplatil. To nevím, kdo tam zodpovídá za to, ale to jsou většinou lidi, kteří se... Já se teda musím otřít o Prahu 2, protože máme v bloku Kaštán, Jírovec, který teda není na našem pozemku. Úplně náhodou jsme zjistili, že ten strom se má podrazit, je to asi 70 letý strom s krásnou korunou, samozřejmě klienta, ale to není fatální. A tak jsem se zajímal, proč se bude porážet, no majitel nebytý v Praze a měl strach, že by to nikoho mohlo zranit, tak to zpět vyrukoval na Prahu 2, na životní prostředí, nebo to. No a dostal povolení, že ho může pokácet.
No, takže já jsem se potom s ním... Já mluvím čistě o tom, jaký je přístup odboru životního prostředí. Já jsem teda se s majitelem dohodl, že jsem si ten strom pronajmul, nechal jsem si udělat odborný dendrologický posudek, který jsem zaplatil, a zjistil se, nebo aspoň ten dendrolog, kterou si vybral ten majitel, já jsem mu dal tři, jak si vybere náhodně, a on si ho vybral, tak ten říkal, že tam už je ještě 80-90 let minimálně. A vidíte na tu důležitost, takže, kubra, který Karel mluví. Takže ten strom tam zůstává. Tak... Je jedině dobře. To je další věc. Praha 2 se nestará o stromořadí, ale nestará se ani o stromy ve vnitrobloku. Pochybuji, že má zevidovaný. Pochybuji, že s majitelema nebo s vlastníkama probírá. Nepotřebovali byste třeba aspoň udělat odborný posudek, nebo my vám na někoho pošleme, zdokumentujeme stromy a tak dále. To není... Třeba na Francouzské ulici, jestli jste si všimli, tak byly velký problémy s akátem, to je tam nádherný obrovský zrostlý akáty, ale třeba před retrem úplně zničili chodník, protože ten strom vlastně ty kořeny propojili a bylo to v podstatě neřešitelný, protože by se museli odřezat a ten strom by zahynul. Tak se pokácel, ale poměrně rychle, ty stromy se pokácely asi 4, ale poměrně rychle se tam vysadili úplně nový. Před soudem se vysadil další nový akát, v místě, kde opravdu byla je úplně strašný hit, se vysadil nový strom. A tam to jde. Protože to je hlavní ulice, jasně, že je hodně exponovaná. Ale myslím si, že to, proč se ta Mužická ulice třeba neřeší, je to, že se o tom tady nemluví. Myslím si, že ani ty peníze nejsou takový problém. Ale co vím, tak se říká, že Praha spíš má problém s tím, že nemá kam investovat peníze, než že by měla dost peněz. Takže myslím si, že to, že jsme tady, že se o tom povídáme dobře, a nemyslím si, že to je všechno tak špatný. Ne, že se na to musí upozornit. Ono je to ještě horší, že se chováte spíš naprosto neseriózně. Ne, to jako to nepopírám, ale že si myslím, že ty jako ty dobrý řešení, jo. A třeba myslím si, že zrovna ta francouzská, ač se pokáceli velký stromy, tak si myslím, že to je řešení. Dobrý je, že vlastně v té situaci, ve které my se teďka pohybujeme, a to vlastně můžu shrnout už to dosavadní, co jsme viděli, že my jsme teďka před tou rekonstrukcí, která tím pádem bude doplněná o nějakou jako inovaci po našem posudku, bude možný teda jako rekonstruovat věci tak, aby stromů nebylo ublíženo, a nejenom aby nebylo ublíženo, ale bude vlastně rekonstruovaná logicky tak, aby mohli prosperovat dál. To, co jsme už viděli dosávat, tak vlastně jsou postupy, které pomáhají stromům ve městě žít. A v případě, že ty stromy podle posudku budou k přežití, zjistí se, že jsou v pořádku, byť můžou mít nějaké problémy kvůli tomu, jak jsou seřezaný a třeba, že nemají místo na kořeny, tak se jim zajistí třeba další život právě tou správnou rekonstrukcí té ulice, která bude udělaná podle těch manuálů, které jsme viděli. No, takže vlastně ta situace je ve chvíli dobrá. Abych asi pokračoval v takové prezentaci ještě jednou, protože to tam nějakým dalším námětům. Ne, mě to baví, je to skvělé, že jako reagujete a ta údržba je fakt nejdůležitější. Ale to bez toho mizerného údržby, že je dopad, co teda ty úřady dělají? Mě to vysvětlete, na co tam ty lidi jsou, na co jsou placení? Takhle, tam opravdu jako držám ten pohled, já to zkázal, nebo mám to štěstí, že vidím jako tu zubou stran. Opravdu ono, vždycky člověk vidí ten problém kolem sebe, že to, co ho zrovna jako trápí, a to město má opravdu tak jako věcí k řešení strašnou spoustu, což jako není mluvat. Bohužel to není ideální. Je to tak, že prostě to město se musí hodně otáčet, aby to aspoň nějak fungovalo, a když teda se někdo dostane tak daleko, že může ještě to zlepšovat, tak to je báječný. Jo, to jsou městské části, kde se to daří, kde prostě to je to, a to jsou městské části, které mají různý nejrůznější problémy, s tím, jak jsou umístěný, nebo že mají nějakou infrastrukturu, že něco stojí tolik a tolik peněz, nebo nejsou tak populární turisty ohromu a najednou mají úplně jiný problémy. Takže ono je vždycky jako, je to jednoduchý říct, kdo to dělá špatně, ale je opravdu kolikrát jako složitý najít ten postup správný, aby prostě to město prosperovalo. Ten úřad musí mít nějakou stabilitu. Ale když to špatně nepřetržíte, to má desítky let, tak jako ty vaše argumenty jsou... Ne, to jako já říkám, to není jako argument, já jenom jako, aby se na to člověk takhle poukal. Jako samozřejmě byste, můžu to říct starší než já, takže asi máte jako jinou do ty léta. Já můžu být třeba pracovně jako optimista, takže jako mám tendenci to město bránit z tohohle toho důvodu, že to má těžký. Ale je potřeba prostě sledovat ty postupní změny na to zlepšování, no, protože to město to nikdy nemá. Na to konto, že mě překvapuje, že třeba, ale jestli správně informovaná, tak vlastně ten starostka Prahy Bohužické, tak by zrovna řekla, že tam by to mohlo být celkem přímý. Přímá vazba na ten úřad. Tak to bylo právě nemůžu.
nemůže být právě ředitel. Já jsem se slyšel, že ředitel aspoň jako tak ředitel mohl zajímat.